No a ještě by se měla představit Ariel, startovní číslo 6, stáj Mirko Florian a jockejka Jiřina Andrésová v jejím sedle. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl závěrečný osmý dostih dnešního dne. Cena CPI Property Group Handicap třetí kategorie na 2400 metrů odstartován. Tempa dostihu se po startu ujímá Danica se Sofí Kvízovou na bariéře. Tam Martin Laubek koriguje Orleana. Na třetí pozici následuje Old Eagle, čtvrtá Owen Queen, pátá Nargota, šestý Lazard, sedmý Nizamabad. Respektive sedmá Ariel, osmý Skarox a devátý pole uzavírá Nizamabad. Devítičlenné polojezdci našli dobře pozice před prvním obloukem 2 km do cíle. Závěrečné položky dnešního programu ceny společnosti CPI Property Group a v čele dostihu je to zástupkyně stáje KK Metal Danica se Sofí Kvízovou v sedle. Na druhé pozici pak následuje teď opticky druhou stopou Old Eagle s Jiřím Chaloupkou, ale pod ním na bariéře 1800 před cílem je na první stopě Orleano. Čtvrtá průběžná pozice patří favoritce Owen Queen s Milanem Zatloukalem. Na páté pozici uprostřed pole je to Lazard s Martinou Havelkovou, za ní potom následuje Nargota s Jiřím Palíkem. Dále v zadní části pole jsou to Skarrox pod Tomášem Romanem, předposlední Ariel s Jiřinou Andrésovou a pole uzavírající Nizamabad a Lucie Fialová. Aktéři už jsou za polovinou protihlavy, dostávají se k metě 1200 metrů, což bude polovina dostihu. Na špici stále Danica před dvojicí Old Eagle a Orleano. Na čtvrté pozici je sleduje Owen Queen, pátý je Lazard, šestá Nargota, sedmý Skarrox, osmý teď Nizamabad, spolu s ním uzavírá pole Ariel. Aktéři budou nabíhat do lahovického oblouku do závěrečných 1000 metrů. Na čele dostihu prakticky od startu je stále tříletá Danica, těsně za ní potom pod Jiřím Chaloupkou Old Eagle na třetí pozici drží bariéru ve svém 40. startu kariéry Orleano. Čtvrtý je teď posouvaný Lazard, na páté pozici zůstává Owen Queen, dále je to pak na šesté pozici Skarrox, za ním sedmá Ariel, osmá Nargota, devátý Nizamabad. Aktéři točí do závěrečných 600 metrů do cílové rovinky posledního dostihu dnešního dne ceny CPI Property Group. V čele dostihu od startu Danica, vnitřní stopu tam má Orleano, středem dráhy finišuje Old Eagle, vedle něj nízko zatížený Lazard, ale už se tam proplétá i favoritka Owen Queen ve vínovém dresu. Milan Zatloukal snaží se přejít do čela, zatím tam jsou stále Danica s Lazardem, zvnějšku ještě Skarrox, ale útočí i vnitřní stopou Owen Queen, nicméně Lazard pod pouhými 50 kg pod Martinou Havelkovou akceleruje a má navrh před Owen Queen a Skarroxem. Lazard je v čele dostihu, Skarrox mocně finišuje, ale Lazard vyhraje. Lazard je první, Skarrox druhý, třetí Owen Queen, čtvrtá Danica a na pátém místě Old Eagle. To byl doběh dnešního posledního osmého dostihu ceny CPI Property Group. No a v závěrečném osmém dostihu tedy zvítězil kůň číslo 7 Lazard ze stáje B. Hany Doubravice s jockejkou Martinou Havelkovou. A tak jsme se na závěr programu dočkali na dnešním odpolední i vítězství jezdkyně. Dosavadních 7 dostihů, předchozích 7 dostihů vždy vyhráli muži v sedlech.
neoficiální pořadí na prvních pěti místech, cíli osmého dostihu, první místo číslo 7 Lazard, druhé místo číslo 8 Scar Rox, třetí místo číslo 2 Owen Queen, čtvrté místo číslo 3 Danica a páté místo číslo 4 Old Eagle.